No, tak určitě nemůžeme být spokojení. My jsme sem přijeli urvat 3 body, což byl náš cíl. Bohužel jsme k tomu přistoupili, ten začátek jsme nezvládli, přistoupili jsme k tomu laxně, což dokumentoval vlastně brzký gól po naší nedůslednosti, kdy jsme nechali prostě hráče z 20 metrů beztrestně prostě kopat, trefit míč, který prostě prošel od tyče do brány, což byla naše základní chyba. Vůbec jsme nevystoupili, což ovlivnilo začátek utkání. Do 20. minuty jsme se trápili, zkoušeli jsme nějaký nakopávaný balony, což na domácí absolutně neplatí, jelikož mají výškovou převahu a jsou silní v osobních soubojích. Po 20. minutě jsme začali hrát ten fotbal, který chceme, což znamená, balon běhal, rozběhávali jsme po lajně, byli jsme nebezpeční dopředu. Pak vlastně přišla ta situace Gintra Bitengla, kdy po skrumáži měl dát góla, skočilo to, pak byl prostě faulován, rozhodčí to posoudil tak, jak to posoudil, ale to jsou věci, kterými chceme hrát a jak se tam dostat, a tým to nakoplo a závěr z prvního poločasu jsme zvládli už podle našich představ. Bohužel prostě druhý poločas jsme se nedostali do vážnějšího ohrožení brány, což nebudu počítat náhodnou střelu Dana Přibáně, která skončila na břevně. Pak už závěr zápasu byl trošku vabánk, podařilo se nám po krásné kombinaci snížit na 2-1, ale v zápětí prostě uděláme chybu při bránění, kdy už prostě nestačíme zdvojit a soupeř prostě z rychlého breaku na závěr zápasu koronoval své vítězství 3-1. Na zápas jsme se připravovali určitě, chtěli jsme ho zvládnout, protože to byl první domácí zápas a ten je vždycky nejdůležitější. A šli jsme s tím do toho, že prostě ho musíme zvládnout, aby pro další zápas jsme měli pohodu. A k tomu gólu, no, dostal jsem se tam a prostě to nám padlo. No. Dneska jsme hráli špatně přes střed a vůbec jsme neplnili to, co jsme si řekli v kabině, že to budeme dát po lajnách a že tam budou náběhy a centry, a takže myslím si, že asi soupeř zaslouží. Jsme rádi, že jsme domácí utkání dneska zvládli vítězně, protože přišla dneska slušná návštěva a první domácí utkání po dlouhé době tady pro Arytmu v divizi, takže samozřejmě spokojený, doufám, že jsme diváky tím pádem trošičku navnadili a že budou chodit takhle hojným počtu co nejvíc nebo co nejčastěji. Samotnému utkání získali jsme 3 body. V první půli to bylo takový celkem rozháraný, spousta zbytečně zkažených přihrávek, takový nervózní to bylo. Ale i tak jsme se vytvořili několik příležitostí, dali jsme branku, to je přesně o čem se pořád bavíme, aby kluci prostě stříleli, nebáli se, nehráli až do kuchyně. Míra vystřelil správně za velkým vápnem, dal branku a takovýhle góly potom samozřejmě padají, bez střelby to nejde. Soupeř hrozil nakopávanýma míčema, který jsme víceméně pozbírali a máme asi výškovou převahu, nebo jsme určitě výškovou převahu. A ty odražené balony, když jsme dobře sebrali, tak jsme mohli se hrát dál. Co se týká té druhé půle, tak bylo to takový v začátku, možná jsme byli fotbalovější, měli jsme víc balón, ale šance nepřicházely a pak, když přišly pěkné šance, tak jsme je neproměnili, což byla škoda, protože to utkání si myslím, že jsme měli určitě rozhodnout dřív. Pak jsme teda dali na 2-0, měli jsme další nějaké příležitosti, buď jsme nedali finální přihrávku, anebo když už tam pěkná přišla, tak jsme tu šanci neproměnili a potom těsně před koncem uděláme chybu, nebo respektive dvě. První nás ještě soupeř nepotrestal a druhou takový z ničeho nic, nakopnutý balon do vápna, jsme propadli a dostali jsme na 2-1, pak bychom se klidně mohli strachovat o výsledek. Naštěstí máme v mužstvu dost zkušených hráčů na to, že jsme ten míč vlastně podrželi a potom v té 90. minutě jsme to definitivně rozhodli. Řekl bych z pohledu celého toho utkání, jsme vyhráli určitě zaslouženě, měli jsme víc příležitostí, chtěli jsme víc hrát. Myslím, že se působili jakoby fotbalověji, soupeř až na jednu nebo na dvě šance nebo střely na bránu. S tím, že říkám, vypracovali jsme jim to prakticky sami, neměl nic. Takže z tohoto pohledu spokojenost, mezi mě je ta inkasovaná branka, protože si myslím, že 2 nebo 3-0 by určitě tomu zápasu slušelo víc, ale počítají se 3 body a ty jsme dneska získali, takže z tohoto pohledu spokojenost.